Dobrý den, New Jersey. Jsme netradiční reakční podcast 3 mladých nadšenců, který reflektuje dění v Novém Jičíně. Mé jméno je Tomáš a budu vás následující minuty tímto podcastem provádět. Udělejte si pohodlí a jdeme na to. Krásné odpoledne, ráno, večer, záleží, kdy posluchači posloucháte. Vítám vás o pokračování našeho podcastu New Jersey. Máme po prázdninách a já mám tady svého kolegu, který se na mě usmívá. Tímto tě zdravím, Vašku, ahoj. Ahoj, pěkný den tobě i posluchačům. A začneme takovou krásnou otázečkou, Vašku, jak jsi určil, jak jsi užil léto? Léto jako takové, bylo slunečné, určitě ses někde koupal. Léto bylo slunečné až moc. Na mě těch tropických dnů bylo letos jako hodně. Tak je potřeba se trošku hodit. Ale tak věřím, že jako děti a ti, co mají prázdniny, tak se to užili v rámci dovolených táborů a dalších věcí, koupacích dnů a podobně, takže je určitě fajn. Tak to jsem rád. Dneska nás čekají 3 témata, které jsem si tady připravil. Začneme od těch příjemných a skončíme tím méně příjemným. Pro posluchače začneme tady akcí, která tady vznikla z nenadálí a byla ke konci léta. Jmenovala se Poslední plavky, což bylo spojeno vlastně s rekonstrukcí bazénu a možná bych tě chtěl poprosit trošku o komentář, jak to vlastně vzniklo a co bylo účelem. Tak akce Poslední plavky proběhla poslední den letní sezóny na venkovním bazéně v Novém Jičíně, proto ty poslední plavky. A kromě zakončení sezóny, té standardní, letní, prázdninové, to bylo i zakončení sezóny nebo respektive uzavření bazénu pro nadcházející rekonstrukci, která v příštím roce má započíst, konstrukce venkovního bazénu, ale ono vlastně, já jsem i na té akci říkal, že ono to jsou vlastně spíš předposlední plavky, protože tím, jak začátkem září byly ještě tropické dny, přes 30 stupňů, tak nakonec ještě celý jeden týden ten bazén venkovní jel, takže to nebyly doslova poslední plavky, ale tak jako symbolicky jsme tu sezónu zavřeli i před tou velkou rekonstrukcí, protože ta velká rekonstrukce bude znamenat, že sezóna v létě roku 2025 na venkovním bazéně nebude. Takže bazén se otevře zrekonstruovaný v Novém Havu potom až v sezóně 2026. Máš nějaké ohlasy, jak to dopadlo? Vím, že tam byl celkem krásný program v dopoledních hodinách, hodně pro děti. Byla možnost samozřejmě se okoupat, mít tam nějaké občerstvení. Tak ta akce jednak je potřeba říct, že se chystala relativně na poslední chvíli a v období jako prázdninových dnů a týdnů, kdy spousta lidí prostě čerpá dovolenou a podobně, takže ta organizace nebo to plánování nebylo úplně jednoduché, nicméně myslím si, že se to podařilo. Druhá věc, za kterou se trošku bojovalo, bylo, že ten den, toho 31. srpna, čili poslední víkend o prázdninách, bylo těch akcí spousta, takže i třeba někteří stánkaři nebo různé doprovodné aktivity, které měly být na tom bazéně, tak nebyly, protože měli už jinou akci. Takže tohle byl takový jako trošku negativní aspekt, nicméně akce se povedla, byť z začátku z rána nebo dopoledne bylo trochu pod mrakem, což se projevilo na prvopočáteční účasti, tak nakonec odpoledne se vyčasilo, bylo zhruba 28 stupňů a těch lidí bylo relativně dost. Takže myslím si, že se to užili. Vstupné bylo ten den zdarma, fungoval tam bufet, byly tam další stánky s občerstvením, hrála tam populární novojičínská kapela Švestka, byla tam možnost prohlídnout si koupit plavky, středisko volného času Fokus realizovalo mnoho svých aktivit od malování na obličej přes skákací hrad a další. Klub vojenské historie Fénix tam měl střelbu z kuličkové, která byla mimořádně úspěšná, takže já si myslím, že že to byl první ročník posledních plavek, že to bylo dobrý. Takový, řekněme, startovací. Startovací, možná, že jo, možná, že záruka do budoucna nějaké akce, protože lidé už se před tou akcí ptali, jestli to jsou poslední plavky, nebo jediné poslední plavky, abych tak řekl, nebo to bude každoroční záležitost, takže to samozřejmě bude věcí dalších úvah, jestli takovou tu akci zpestříme zakončení letní sezóny nebo letních sezón v budoucnu a dokonce už byly i takové úvahy, aby nebyly jenom poslední plavky, ale aby byly takzvané i první plavky, čili zahájení sezóny. A věřím tomu, nebo předpokládám, že minimálně v roce 2026, když budeme tedy otevírat ten venkovní bazén, nový, zrekonstruovaný, takže určitě nějaké první plavky proběhnou.
Já si myslím, že to je jako skvělé odstartování a ukončení plavecké sezony, které může být takovou tradicí tady v Jičíně, minimálně pro tu společnost, která tady je a můžou toho využít. Určitě a abych jenom ještě teda zmínil, když jsem hovořil o tom spektru, kdo všechno tam byl, tak určitě je zapotřebí poděkovat pořadateli, hlavnímu pořadateli, což je basketbalový klub, který provozuje celý ten sportovní areál a určitě i si zaslouží poděkování plavecký klub Nový Jičín, který dodal své lidi, své členy jako plavčíky a další personál, který se tam v ten den angažoval. Takže určitě to byla potřebná pomoc a myslím si, že to přispělo k té efektivitě a k průběhu té akce. Co je možná potřeba říci i k té akci je, že vlastně opravdu ta akce byla plánovaná ve velmi krátkém horizontu. Bylo to takřka, řekněme, v řádu týdnu, co to vzniklo, zhruba, ta idea, že by se to nějakým se mohlo realizovat. Takže když tady padnou nějaké, řekněme, názory, že tam mohlo být něco navíc a tak dále, tak i pro posluchače, kteří nás zrovna poslouchají, tak určitě budeme rádi, když tam zazní nějakých komentářích, co by se dalo zlepšit. Jak určitě za podněty budeme rádi, říkám, byl to první ročník, takže nechci říct, že to bylo na amatérské úrovni, to určitě ne, ale určitě máme nějakou zpětnou vazbu, nějaké poučení do budoucna a myslím si, že i v těch dalších ročnících, pokud budou, ať už první nebo poslední plavky, takže to zapojení třeba těch stánkařů, různých prodejců a podobně bude určitě širší a věřím, že i se zapojí další subjekty, třeba nějaké spolky a podobně, které nabídnou své aktivity pro ty návštěvníky. Tak zapojit tam širší, řekněme, spektrum dodavatelů tady z Jičína, kteří budou schopni obhospodařit poptávku naší společnosti Novém Jičíně. Já si osobně myslím, že se to vydařilo a můžeme na tom nějakým způsobem navázat. Je to dobrý základ. Je to tak. A přesuneme se o pár týdnů dál od posledních plavek a to jsou novojičínské slavnosti. Už je to taková tradiční věc, která oni nás vlastně byli čeká. O týden později. Čili několik týdnů, ale hned o týden později. Takže z akce do akce. Jo, letí to. letí to. Ale Vašku, ohňostroj. Nebyl ohňostroj, jak je to možné? Ohňostroj. Ty takový milovník ohňostrojů. Tak to je velmi jako eufemisticky řečeno. Naopak, já letí ty odpůrce ohňostrojů, který razím teorii, že to jsou peníze vyhozené do vzduchu. Vystřelené si myslím říkal. Ale samozřejmě jako rozumím tomu, chápu, že ohňostroj je jako velmi jako populární věc. A na druhou stranu vždycky říkám, na těch slavnostech dvoudenních je tolik jakoby programových prvků a atraktivit, že si myslím, že lidé nejdou jenom nebo hlavně kvůli tomu ohňostroji na tu slavnost, byť je to třeba může to být jako zajímavé zakončení té akce. Nicméně dohodli jsme se vlastně už, řekl bych možná před covidem v roce 2019, že pokud ohňostroje na území města, tak postačí jeden, a to ten, který je 1. ledna na Nový rok, kdy ti lidé vlastně přijdou přivítat ten Nový rok na to náměstí, potkají se se svými přáteli a podobně, dají si případně třeba svařák nebo punč nebo nějaké občerstvení na náměstí a je to vlastně mimo koncert, který bývá teďka, tak je to vlastně jediný jakoby programový prvek a je to takové jako vyvrcholení toho prvního dne nového roku a vůbec zahájení toho nového roku. Když to na těch slavnostech, těch programových jako prvků a atraktivit je tolik, že ten ohňostroj, že není jako nutný. Naopak jsou tady názory, zejména řekněme ochránců zvířat, že by neměl být ani ten jeden ohňostroj, protože prostě ti pejskové a ty kočky a domácí zvířata tady tím to prostě trpí. Jo. Já si myslím, jako, že těch 8 minut v tom roce, v jeden den, že to není zas takové jako příkoří nebo takové drama, ale zase na těch slavnostech, že jo, můžou být jako laser show, může být nějaký prostě promítání na fasády budov, můžou být prostě další jako různé atraktivity, které třeba finančně jsou trošku někde jinde, nemusí být tak třeba na první pohled atraktivní, ale myslím si, že to je zajímavé zpestření a obohacení té akce. No, já si myslím, že jeden může být dost, ale děti to mají rádi. Ale určitě nezúžujme tu městskou slavnost na to, jestli ohňostroj byl nebo nebyl, protože já si myslím, že ta slavnost je úplně o něčem jiném. Chtěl jsem to takhle odlehčit na začátek a možná bychom si to mohli probrat, jak to vlastně probíhalo. Já jako návštěvník jsem měl možnost vlastně si projít to dopolední program, který tam byl rozmanitý pro děti od řekněme 3 let až do nějakých 10. Tam bylo vyžití, bylo to hlavně v Zámeckém parku a v areálu vlastně zámku.
Bylo tam hodně subjektů, které se vlastně věnují práci s dětmi, takže to bylo velmi... Jo, asi není potřeba úplně tady řádek pořádku říkat ten program, který tady byl. To, že vlastně jsou to 20. nebo byly to 29. slavnosti, ten koncept vlastně původní byl, že to byl historický jarmark, s průvodem v historických kostýmech, do kterého se postupně nabalovaly, řekněme, prvky nějakých hudebních vystoupení. Postupem času se začaly zapojovat školy, spolky, další neziskovky, což je obrovsky jako významné, protože vnímám to tak, že ta akce, že si to udělají vlastně částečně sami. Není to ta jednosměrná, město vám tady přineslo kulturu, takzvaně přijeli umělci z Prahy a teď konzumujte tu kulturu, ale že si to udělají sami, takže to je obrovsky významné. A já bych možná zmínil tři takové novinky nebo odlišnosti od minulých let. Mnozí posluchači, kteří absolvovali těch slavností více, tak si vzpomenou, že dříve ta slavnost byla vždy zaměřena na nějaké téma, nějaké úzké téma, nějaká konkrétní historická událost, typicky nějaká bitva, výročí nějakého třeba rodáka nebo nějaké osobnosti spjaté s městem. Letos ta slavnost byla pojata tak trošku šířeji, možná někdo by řekl abstraktněji, Nový Čín ve světě a svět v Novém Číně, a bylo to zaměřeno právě na různé osobnosti, které jsou spjaty s Novým Čínem a vyznamenali se ve svém oboru v rámci celého světa, takže to bych řekl, že je první odlišnost. Druhá odlišnost, že 99% lidí, se kterými jsem se potkal přímo na slavnostech nebo po slavnostech, tak říkají, strašně se jim líbil letošní průvod, protože byl ale dosti dlouhý. Jednak byl teda jako celkem dlouhý, těch zapojených osob, spolků, organizací bylo opravdu hodně a zajímavý prvek, nový prvek, který vlastně pořadatel slavnosti takzvaně jako odkoukal ve francouzském Epinalu, což je naše partnerské město zahraničí, tak byly alegorické vozy. Takže letos bylo 11 alegorických vozů, různé vozy, různě nazdobené. Proběhla dokonce i soutěž za účasti nebo angažmá odborné poroty, takže to byla jako druhá zajímavost nebo druhá novinka, která proběhla a průvod opravdu jako lidé chválili. A třetí novinka, že se v širším rozsahu nebo v širším měřítku letos zapojilo Beskydské divadlo, takže si určitě návštěvníci všimli, že i v rámci divadelní ulice byl vlastně rozšířena stage a další atraktivity vlastně až po budovu okresního státního zastupitelství a takový ten parčík Antonína Dvořáka, kde byla taková mini stage. Takže to bych zmínil takové možná 3 zajímavé prvky, ještě bych zmínil jeden. Zase dneska nedokážu zastavit, Vašku, že se zrozil, to je hrozné. Dám ti určitě za chvíli příležitost poslední 2 věty. Pamětníci, kteří zažili některé z minulých slavností, tak si určitě všimli, že Zámecký park vždycky byl ležením vojáků, klubu vojenské historie. Ale byli tam, jak je květinářství Klos, tak naproti ano, v tom Růžku tam měli... Vojenské historie Fénix, ale že vlastně ten Zámecký park byl letos využit jako celý, což taky nebylo v minulosti jakoby zvykem, nebo nebylo to vždycky takto, ale bylo to, řekl bych, velmi rozmanité. Byli tam skauti, byla tam mozaika, byl tam disc golf, byli tam ti vojáci, bylo to jako velmi, velmi zajímavé, takže tady toto taky se mi líbilo. Za mě musím vyzdvihnout, že tím, že tam byly ty, řekněme, aktivity pro ty děti a bylo to pod těmi stromy, tak vlastně bylo to velmi přívětivé pro ty maminky, tatínky i ty děti. Stromy byla výhra, protože když svítilo to slunce na to náměstí, tak do toho rozpáleného prostoru, tak to bylo úplně o něčem jiném a ten Zámecký park skytal jako příjemné prostředí stínu. Co jsem chtěl říct, a ty jsi mě přerušil, Vašku, to si dneska nezastavitelný totiž. Napíš se, já budu hovořit chvilinku. Je, že rok od roku, co to vlastně mám možnost navštěvovat se svými dětmi, tak zjišťuji, že se to rozrůstá. Ta kvalita roste, aspoň teda za mě, minimálně pro ty děti v tom dopoledním programu je strašně moc vyžití a zpravidla se to nedá stihnout. Tím, že vlastně přibyla i ta stage u toho divadla, kde vlastně potom hrála samostatná, řekněme, kapela, byli tam nějací animátoři, kteří se věnovali, bylo to uzavřené. To bylo strašně příjemné a fajn. A co bych ještě rád k tomu dopolední možná vyzdvihnul, je práce městské policie. Měl jsem možnost vidět, jak se starali o pořádek a snažili se zajistit, aby tam v podstatě bylo nějaká, řekněme, příjemná atmosféra a nepřizpůsobivé občany, kteří tam lozili, když to říkám takhle jako na rovinu, v tom parku a dělali úplně nepěkné věci, tak byli schopni nějakým způsobem vyprovodit ven.
Byť to některým mohlo připadat, řekněme, až za čarou, tak já si myslím, že udělali maximum pro to, aby si to užila ta širší veřejnost a nebyly tam nějaké nesmyslné konflikty, takže tímto pádem, nebo tímto bych chtěl je jako pochválit, aspoň zde. Určitě je to jedna ze stěžejních složek, která se podílí na průběhu těch slavností. Těch pořadatelů, organizátorů je celá řada. Určitě zaslouží poděkování všichni za bezvadný, bezproblémový průběh. A tady tu věc, kterou říkáš, tak to je hold jako bohužel nešvar, který takové akce skýtají. To je prostě každá akce. Je to tak. A jestli to jsou bezdomovci, nebo to jsou nějací jako nepřizpůsobiví občané, kteří prostě dělají nějaký jako bugr, tak to tak prostě jako je. Je to tak. Já jenom jsem chtěl zmínit, že vlastně musím říci, že odvedli fakt dobrou práci a já jsem se tam potom cítil celkem bezpečně se svými dětmi. Tak, to bylo do oběda. Po obědě na slavnostech čekali koncerty, samozřejmě tam byl ještě další program. Tak Vašku, co se vám podařilo zajistit? Tak já myslím, že když to vezmu jakoby od toho pátku, tak vlastně 4 hlavní koncerty, 2 v pátek, 2 v sobotu. Myslím si, že to byly kapely nebo produkce, kdy si každý vybral něco. I v pátek ten symfonický orchestr, který hrál s Ondráškem, tak bylo to zase něco jiného, nebyla to klasická mainstreamová kapela, 1-2 interpreti, bylo to zase úplně o něčem jiném, takže bylo to fajn. V sobotu hlavní hvězdy Tata Boys. To bylo super. Tak to si jako lidi jako velmi chválili, že to je už taková jako osvědčená klasika v rámci toho mainstreamu. A kapela s názvem IMT Smile ze Slovenska, která prý ve Slovensku je populární na úrovni No Name, Elan a podobně, tak to taky mnozí jako kvitovali, že to je jako top. No a zakončení populární novočínskou kapelou Acoustic Velvet byla taková příjemná třešnička na dortu a završení těch slavností. Já si myslím, že se to vyvedlo. Počasí bylo perfektní, neidentifikovali jsme žádné problémy, takže všechno klaplo. Všechno běželo. A možná na závěr k tomuto tématu, Vašku, takové slavnosti v číslech. Jsi schopen nám říct nějaká čísla? Určitě se najdou ti, kteří budou chtít vědět, co nás to stálo a co se vystřelilo do nebes a tak dále. Spousta věcí je dohledatelná v registru smluv, takže tady případné zájemce odkážu na informační systém registru smluv, ale slavnosti stojí pohybujeme se zhruba do 3 milionů korun. Ne všechno sanuje město ze svého rozpočtu, protože máme samozřejmě sponzory, dárce, případně ty, kterým poskytujeme reklamní plochu, takže řádově stovky tisíc nebo nižší stovky tisíc se daří získat prostřednictvím tady těchto subjektů a vlastně platí se za to hudební produkce, platí se za to ostraha, tojtojky, platí se za to pronájem pódia, ozvučení, aparatura a tady ty záležitosti. Takže myslím si, že na to kolik to stojí, že to je poměr cena výkon je určitě dobrá. Já si nemyslím, že by to bylo nějak přemrštěné, ale některé by to určitě zajímalo. Tak a já si myslím, k tomuto tématu jsme vyčerpali vše. Nebo chceš ještě něco dodat? No příští rok je 30 let, takže určitě se hodí pozvat všechny posluchače, byť je to až za rok, ale... A čeká se něco speciálního, Vaško? Tak pan ředitel Městského kulturního střediska při zahájení vernisáže říkal, že v podstatě to je nikdy nekončící práce, takže vlastně od pondělka 9. září už začínají připravovat příští slavnost. Takže se máme na co těšit. Já myslím, že jo, že když to bude takové kulatý výročí, takže to bude stát za to. 2025 30. ročník, přesně tak. Tak tímto asi posluchače pozveme a mají se na co těšit. Tak a dneska uzavřeme naše povídání takovou, řekněme, neúplně příjemnou věcí, ale bohužel tak to je. A to jsou povodně, které nás tady v regionu a vlastně Moravskoslezském kraji potkali v posledních dnech, týdnech. My teda natáčíme po povodních. Já jsem měl možnost, mě ty povodně až tak nezasáhly, ale byly tady obce, města, jako je Opava, Ostrava, Krnov, které vlastně si to odnesly celkem jako dost nemile. A měl jsem možnost číst různé komentáře a další věci, kde si občané blízkých okolních, řekněme, částí města Novojičína stěžovali, že město jim nepomohlo, že jim neposkytlo dostatečné množství pytlů s pískem a tak dále. Já za sebe mohu říci, že, a teď to nechci nějak vyzdvihovat tady, ale že i vláda vlastně předčasně varovala společnost, že tohle to nastane, že se máme nějakým způsobem zabezpečit, máme si pomoci navzájem. Někteří to respektovali, někteří nikoli, bohužel, a ono se to stalo.
Údajně to byly celkem dost velké povodně, dalo se to přirovnat k roku, teď nejsem si úplně jistý. Město zažilo 2 ničivé povodně v roce 1997 a v roce 2009 a ač tady tyto povodně, které v těch uplynulých dnech jako tady proběhly, vypadaly, že budou minimálně na stejné úrovni, tak zdaleka naštěstí takového rozsahu nedosáhly. Jo? Byť to ještě v tu sobotu odpoledne večer nebo v průběhu dne vypadalo, že to bude ničivé, tak nakonec jako nejvíc zasažené byly místní části Bludovice Žilina, kde jako identifikovali jsme několik nemovitostí s vytopenými sklepy, garážemi a na prstech možná maximálně 2 ruk vytopené nebo zatopené objekty k bydlení ve smyslu bydlících prostor. Jo? Ale že by tady byly domy, kde by po střechu byla voda, tak to naštěstí ne. Jo? Během té soboty, neděle byly i ty komunikace uzavřené, čili směrem Žilina Životice, směrem Bludovice Straník. Jsou tam ještě teď momentálně nějaké uzávěrky? Ne. Tak to vlastně hnedka během neděle, pondělí bylo otevřeno. Bylo příjemné, že v tu neděli odpoledne bylo poměrně vysoká teplota, rozsvítilo se slunce, takže dalo se jako vysušit ty věci a podobně. S čím vlastně se jako bojovalo, ale za to nemohlo město, tak byla dodávka nebo přerušení dodávky elektrické energie v Žilině, která trvala zhruba až do úterka. Takže na to si lidé jako nejvíce stěžovali, ale opravdu jsme je upozorňovali nebo informovali jsme je, že město není tím, kdo dodává tu elektrickou energii, že to je vztah dodavatele ČEZ nebo nějakého jiného distributora a toho majitele té nemovitosti. Takže za to město nemůže. Zmínil si tady ty pytle s pískem. Já si myslím, že v tomto město vůbec nic nezanedbalo, protože se podařilo získat, naplnit a mezi lidi distribuovat během pátku, soboty zhruba 2 500 pytlů. Bylo to samozřejmě omezeno počtem na nemovitost, ale ten zájem jako převyšoval to, co jsme měli k dispozici. Potom v další fázi už technické služby měly pouze písek k dispozici, takže kdo měl pytel, mohl přijet. Je to tak. Takže jako město musíme říci, že samozřejmě jsme vycházeli vstříc, snažili jsme se pomoci. Tak a samozřejmě to, co jsi říkal před chvílí, že ta informovanost byla velmi kvalitní. Teď myslím vlády Českého hydrometeorologického ústavu a podobně, protože přece jenom republika nebo státní orgány, státní složky jakoby došly nějakou kvalitou za těch 15 let od těch posledních povodních, kdy se prostě zlepšily ty systémy, zlepšila se bezpečnost, varovné záležitosti a podobně. I v rámci protipovodňových opatření se udělalo velmi mnoho. Zrovna tady zafungovala opravdu zídka v Žilině, která byla postavena po těch povodních v roce 2009 a v podstatě zabránila tomu, aby ta voda se vylila z břehu, respektive přelila tu zídku. Takže to určitě jako bylo co jsem teda si všiml, a protože kousek mám domeček v Žilině, tak jsem jel směrem kolem kostela, co je vlastně v Žilině, a po pravé straně je most. U toho byla nějaká trafostanice a ta to celkem odnesla. Vlastně v tom místě si myslím, že to je dost kritické, protože tam je splav a je tam i celkem dost vysoká voda v normálních poměrech. Na území města bylo nefunkčních 50 trafostanic. Samozřejmě i ten ČEZ má a v rámci ORPčka, obce s rozšířenou působností, tak bylo zhruba 230. Jo. Takže i ten ČEZ má samozřejmě nějaké kapacity a bylo vidět, a to si myslím, že i ti obyvatelé prostě potvrdí, že byly ty výjezdové skupiny, havarijní skupiny byly prostě vidět, že jsou jako v terénu. Někde ta situace prostě byla složitější, že to nebyl jenom, řeknu, přerušený nebo zhozený kabel někde na cestě nebo v řece, ale že opravdu byla ta oprava prostě složitější díky tomu zásahu té vody do těch technologických zařízení. Je to tak, no. Já říkám, mám tam dům teď čerstvě a v místě, kde mám já svoji nemovitost, tak vlastně byli sousedé, kde voda tekla vlastně, řekněme, z kopců, tekla jim přes pozemek, bylo to asi velmi jako nepříjemné, ale bohužel... Je pravda, že tím, že jakoby ve velmi málo případech se ty řeky nebo ty vodní toky vylily z koryt, ale spíš větší problém byl buď vzlínání spodní vody, případně, že napršelo prostě přes střechy a podobně, anebo voda jako z polí. To byly 3 hlavní jakoby zásahy do těch domů nebo do těch nemovitostí k bydlení, případně nějakých firem. V té Žilině vlastně za molem
po levé straně, tak tam to bylo fakt extrémní. A určitě to byly ty, řekněme, vody z těch polí, které se valily z kopce. A je potřeba říct, že vlastně město už od středy po povodních zajišťovalo a distribuovalo mezi občany, mezi postižené majitele nemovitostí vysoušeče, které se podařily získat z kraje, a taktéž zajišťovalo sanaci studen, testy, vzorky a tady tyto záležitosti u těch postižených nemovitostí. Jako je pravdou, že kdo může, tak se zapojí. Já jsem teď viděl, že vlastně Tatra, která vyrábí techniku, vozy, zapůjčila hasičům, aby mohli vlastně zrychlit odklízení těch nánosů, bahna, různých stromů a tak dále. Takže myslím si, že tady v kraji všichni se zapojujou. I nám na tu linku už v průběhu soboty, neděle, toho víkendu, toho povodňového víkendu, abych tak řekl, volali, že mají auto 4x4, nabízejí v rámci převozu, nebo nějaké čištění, mají nějaké vapky, nabízejí prostě čištění sklepů nebo nějaké očištění třeba nějakého movitého vybavení a podobně. Takže určitě to nabízeli. Určitě se sluší poděkovat jako všem složkám a útvarům, které v rámci toho krizového řízení se do toho zapojili. Ta spolupráce byla bezvadná všech těch zapojených složek. Ta práce, ta činnost tady těchto složek byla velmi profesionální, věcná a kompetentní, takže určitě, ať už je to hasičský záchranný sbor, nebo je to policie státní, obvodní oddělení, nebo je to městská policie, technické služby a další kolegyně, kteří na úřadě mají to krizové řízení na starosti, útvar krizového řízení, odbor životního prostředí v rámci problematiky vodních děl, vodních toků a podobně. No, bylo to celkem náročné a myslím, že jsme to nějakým způsobem dali dohromady. Já bych tady možná chtěl posluchače, ne že vyzvat, ale buďme solidární, zkusme, pokud máme nějaké možnosti, prostředky, tak pomoci jakýmkoliv způsobem lidem, kteří jsou postiženi těmi povodněmi v těch krajích, u nás je to v kraji, ale řekněme v městech, kde to mají daleko horší, jako je třeba Opava, Krnov, a samozřejmě i našim občanům. Já věřím, že naše město je schopno jim nějakým způsobem pomoci, ale je potřeba být trpělivý, řekněme, když chápu, že to nemusí být úplně jednoduché, ale být trpělivý a nějakým způsobem to chápat, že to není úplně tak jednoduché všechno zajistit hned a naraz. Nebudou ty povodňové škody odstraněny během dní anebo týdny. Je to tak. Poslední věc, co mě tady s tou problematikou napadá, je, že jsem si všiml, teď je to pár dní, a to je lávka, která jde od Autopolu směrem k bazénu. Už je momentálně uzavřená. Ano, lávka byla v pátek 13. září uzavřená z toho důvodu, že ona je v havarijním stavu, bude se odstraňovat a budovat nová lávka a hrozilo riziko, že občané vedení motivací podívat se, jak vypadá povodeň, by se na té lávce zlukovali a pokud by se tam zluklo třeba 50-60 lidí, dejme tomu, tak by hrozilo nebezpečí, možná i pád té lávky, takže proto byla zabezpečena, takže je v tuto chvíli uzavřená. Nepředpokládáme, že bychom ji otevřeli do té doby, než se bude rekonstruovat, protože předpokládáme, že někdy koncem října by staveniště měla převzít firma, která vyhrála výběrové řízení a bude realizovat tu zakázku, takže někdy na přelomu roku by mělo dojít k odstranění té lávky a po novém roce k vybudování lávky nové. Tak, já si myslím, že to bylo takové téma, které ještě si rezonovalo, všichni se na to ptali, že tím pádem to teď příroda rozhodla za nás. Je to tak. A budeme se těšit, že to nějakým způsobem uvidíme v Novém Lesku. Tak, zakončili jsme dnešní podcast takovou smutnou zprávou, ale věřím, že budeme schopni jako lidi to dát všechno dohromady a z toho dost. Máš ještě něco na závěr, Vašku, co bys chtěl popřát našim posluchačům, posluchačkám? Díky za poslech a někdy příště naslyšenou. Děkujeme a naslyšenou.